Násobení číslem 4, strana 2, slovní úloha 4b. Přečteme si její zadání. Na stole je 8 talířků. Na každý talířek dáme 4 knedlíky. Kolik knedlíků bude na stole celkem? Jdeme na to. Zápis. Počet talířků, informace 8, i ve znázornění vidím 8. K Knedlíku na jednom talířku. Na každý talířek dáme čtyři knedlíky, takže po čtyřech. No a tohle to snad na mě nebude dlouho trvat. Čtyři. Čtyři. Ještě jste neutekli. Ještě, ještě vydržíte. Už mám třetí talíř po čtyřech. Ještě chvíli vydržte. Ještě. Už mám čtvrtý. Počítáte to nedávám někde víc nebo méně. Tak ještě už budu tam mít, tady se mě málem schovali za sebe. Předposlední sedmý talíř, takhle rychle je tam nandávám, ale spíše tam házím, než nandávám. Nejsou moc hezky urovnané. Tak, osm, osm talířů, no, talířku po čtyřech, krát čtyři rovná se, rovná se 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. 8 x 4 rovná se 32. A tady teda fuj. Tohle se mi nepovedlo. Znova. Pěkně, ať mi to neposkakuje jako na diskotéce. Tak, kolik nedlíků bude na stole celkem? Na stole bude 32 knedlíků. Tak, na začátek věty, velké písmeno, předložka zvlášť, na stole na stole bude nebo vlastně už je třicet dva knedlíků. Měkké i není to ve vyjmenovaných slovech. Knedlíků. Tak a ještě čárky. Knedlíků a tady kroužek dlouhé U na konci. Tečka. Znázorněno vypočítáno. Hotovo? Tak se do toho.